Takže vítám vás u dalšího videa a tohle video bude ochutnávka sladkosti. Je tady Káťa a ještě jedna Káťa. Tady je se zájinkou. Si můžete vidět tady pejska na těmlí. To je jakže se buldoček. Francouzský buldoček a ona hrozně chrochtá. Táta. A jde teďka můj táta. Ne. Mm-hmm. A takže teď budeme točit ochutnávku sladkostí, nebude to z Anglie, z Japonska, z ničeho, ale můžete se těšit, možná budeme točit jelly beans ochutnávku, jakoby v challenge, takže ale teď objednáme. A dobrý den. Ahoj. Takže jdeme ochutnávat. Takže my tohle video točíme už po druhý, protože mi tam furt něco přicházelo a to video se jakoby smazalo. Takže jdeme na popcorn. Čokoládovej, takhle popcorn čokoládovej. Jdeme na čoko a karamel. Máme to takhle, takže takhle. Já to. Děkuji. A já to mám s tou žvejkačkou. A fakt. A žvejkačku. Aha, na ní zapomněla. Ty taky. Ale to dobře s tou žvejkačkou. Prostě takovejhle klasický popcorn. Ale čokoládu. A nádherný to voní, čuchněte si. Ale fakt. Čau, aby si čuchla, dej jí čuchno. Už to celý ona by to sežrala. To je pro psa jako je. Jo. Jo. No zabijí psa. Tady máme ještě jeden a to je nějaká barbecue omáčka. To máš testy. Teď to bude nějaká barbecue omáčka a to nejvíc voní tady Madame Domče. No, pojď, počkej, já musím mi vypil, no to žvěkáš. Žitle. Uj, ale ono to páchne. Jo, to je. Si. Škoda, že to dně cítíte, to je tak hnusný. A je to... Čuchni si, sálo. Je to barbecue. No na to dobře, ale páchne to. Jo, strašně to páchne, fakt to strašně smrdí. Voní to jenom paní Madame Domče. Co tady strašně voní. Dobrý. Ale taky voní všechno, že jo? Voní všechno. To já jsem včera tady Kátě očuchávala všechny voňavky. Ona má vanilkovou voňavku, prostě. Já mám ráda vanilku. To tady máme chipsy. A to je chili a limetka, ale my tam spíš cítíme jenom tu limetku a to chili vůbec. Počkej, když jsme ochutnali tu barbecue omáčku. Jo, no, čala. Ty jsi tady nebyla, tak jsem tam byla. Tak čekaj, já chtěl ochutnám tu barbecue. A už to máme všechno, omlouvám se, že to máme všechno rozdělané. To chutná teda víc než čokoláda. A tady se to dám všem, chutná víc jen jako limetka než ta chili. Ukázala jsi tu barbecue? Jo. No a tohle to je prostě nejlepší. A ne, ještě nám chutnají, modrý bramburky. Jsou ty smetana s pažitkou. Jo? To jsme tady to měli. Je jarní cibulka. Jarní cibulka. Jsou zelený. A jo. Jo, ty dáváš sále, já myslím, že to tam vrací. Je to cáva potom jede, to je... Slyšíte, je chruchta. Podívejte. Tačko. Já jí to nedávám. Já to jenom tam dávám. Jak vidí, jak potom jede. Jo, takže... Jede. Jede potom, no. Tak, teď tady máme. Na žvejkačky. Žvejkačky. Počkej, brambor, když jsem neochutnala. To je, ty neochutnáš. Takže takhle. Takovýhle žvejkačky. To je mašinka, když se jde tady vidíš, tak mašinka. Takhle, takže je tady taková světle modrá, taková oranžová, žlutá, zelená, bílá, ale to nám spíš připomíná takovou hodně světle modrou. Co to za? A růžová, a růžová. No a tady jo, máme ale vydělaný. Aby to viděli, že? No, takhle, jo. Teda se mě říká. No a to je... A stálo to... 7 korun, 6,90. No. Hla. A Káťu se ještě z mých videí neznáte, jenom Barču, Anetu, Davida a s kým jsem ještě netančila. A z Míša no, asi. 6,90. No. A Natasha? Ne, Natasha ne.
jsem to vzala žvejkačku, vzala jsem si... A je jich tam 16. Vzala jsem si žlutou. Jo. Tak si vemte, holky. Počkej, já zkusím tu s těma brambulkama. Hele, šalinko. Já mám takhle bílou, nebo spíš no, tak to všechno, ono to chutná všechno stejně, akorát, že to má jinou barvu. A mě to furt chutná jako nějaký mix. Jdeme na lizátka. Počkej, relaxy. A teď máme takhle relaxy, to už jsem asi říkala, neříkala? Ne. Takhle relaxy. Tak, tak. Relaxy. Nemá. Kaktus. Kaktus a ještě něco. Jabko, kaktus, limetka. A já mám jabko a melon. A jabko. A každý má to samý. A každý má to samý. Můžu právě taky stříkat. Na ruku. A ten máme... Ta žvejkačka. Pojď. Jaký chcete, já si vidím. Víš jo, ty máš růžový takovýhle. Jaký máš ty? Takhle a Káťa má... Káťa má takhle. Takhle žlutej. Má... Ty jsi dala obrazy. A ono to vlastně mění barvy a stálo to u nás teda kle 10,50. To se neříká. A to máš jedno. Říká. My to máme jako důležitě. Ho? No. No, jakoby. Platíme, neplatíme. Platíme, neplatíme, přesně tak. Ty vole. Já se to nerozdělá. Když pekačku dám. Fyky. Už? Ježiš, ona je na stole. Kouhle. Mění to jakože barvy. Ty mě se na tom toky lízátko kejve. Jo, fakt, mě ne. Já ho se jíkej vyvím zátko. Vy to je pro ale mrtě dobře koukej, jak děláme s tím. Mám prostě takhle takový ty. A ještě to budeme chvilku lízat a pak vám ukážeme, jak to vypadá. No a to... Tak a teď můžete vidět, za chvíli tam bude fialová a bude se to měnit prostě. U mě ne. U mě ne, ono se jí to utrhlo z té tečky. A ukáž kačko. Kačka hrozně rychle ví, že jo? Podívejte na mě a na ní. Ona měla žlutý, prostě a má to už proč. Ale tam máme s domčou podobně. Je stejný. Jo, ona se dala z pusy na tu tyčku. No a takže ale to by bylo asi všechno z těch sladkostí a z toho videa. Takže se tím máte těšit na tu Jelly Bean Challenge a to si asi nějak domluvíme s holkama, jak bychom to natočili. Takže v tom musíme teda objednat. Jako. Takže čusadec. Čusadec.